to dobře. Je ten chat, ty vado, já jsem to... No nic. Tak. Přátelé. Jsme tu opět. Opět zpět. To si klidně mohla nechat. A budeme bařit. Tak. Takže. I jak jsem řekl, ty volky má se jedno, ale ten tady. Jmenujeme se Luz. Ostrej. Z minula nám tady zbyly kotletky. Jo. Takže my si je vykrajeme, dneska si uděláme takový kapsičky. Ne kapsičky, jak jsem to nazval? Měšce. Jo. Zkusíme to, když to nebude, uděláme kapsičky, jo. Tak. A pan Vizibot, bordelně. Tak já to nejdřív vykrajím. To bude srný, já už to vidím. Tak, vykrájíme si kostičky. Rozklepem to na hadr. Moment, jo. Moment. Takhle. Nesmí tam být koso, to. Ty vole, je tam. To je svině. To musí prdát. Tak, ještě tady máme tři. Takže takhle. Ukáž. Takhle. Tak, ještě tady máme dvě. Já jenom doufám, že se to jako povede. Pokud ne, tak to rozbalíme. Miláčku, chceš nechat ty kosti? Ale tam si mě jenom minula. Byl tady takový velký pes, co si žral je. Dobře. Takže nechceš. Nechceš, tak nechceš. Dobrá, rozumím. Tak. Hele, takže ty kosti, prosím vás, pokud manželka nechce. Tak je vyhodíme. Tak. Teď to musíme rozeklepat. Takový velký plátky. Vezmeme si paličku, která prosím vás musí být funkční a nesmí vám padat, jo. Protože někdy se to stává. Tak hele, já to zkusím už. Ty vole, jsem si zadělal notice. Co je? Klepu. Moment. Pomalinku klepu, polevu, aby to neroztrhalo. Teď jsem si klepnul. To bude pořádně jenom. Jo? Protože až to bude balit, dáme tam totiž rajčata, čery rajčátka a píšu tady mozzarella gratet, asi na gratinování, nevím, ale je to jako na pizzu, jo? Co? Jak je tím do toho? Jo, tohle tam dáme, ono se to jako v tom zapeče, tak to opečeme na pánvičce a doufám, že se nám to samozřejmě povede. Ještě uvidíme, jo? Doufám, že to bude nový. Se to jako povede. Pořádný plátky, jenom i to může být to maso jako sérně. Protože ta kotleta je tuší. A ona jak je tuší, tak je jako stabilnější. No, prostě hry, jo? Ty rajčata asi... Mám jeho restová, to je asi blbost, veď. A buď která? Tak se mě nechte. No tak. Tak, ještě jeden. Těho už nebolí ruka. A mámi. Nemám trénink. Ty vole, co je to? Je kost?
To je kost, to je proti RP. Tak. Já jenom doufám, že se nám to povede. Já myslím, že jo. Protože nejenom, že jsem šikula, ale... Už jsem to párkrát zkoušel. Musím říct, že robota mě velmi baví. Bosu tam sám a mám klid. Tak. Sůl, peps. Důležitá věc. Sůl už vím, kde je, protože jsem jí tam minule dával. Ha! To je. Sůl. Sůl. Fakt jo. Ty jo, díky. Víme, ne. Ano, přátelé, je to tohle. Dneska už to prodávají takhle v celku. A jenom se to teď... Ty vole, ale že bys tím šlo zrovna točit, to se říct teda. Zapepříme. Jo. Nebudem to přehánět. Pač pálit by to nemělo. Tak. Jsem trošku opepřil i notebook. Tak. Teď si nakrajíme rajčátka. Čau Jiříku! Nespí! Tak, chlapci a děvčata. Miminka. To je to nejlepší, ty miminka. Rajčátka. Tak, já je pokrájím. Na malinký. Čau, sladete! Vedou? Tady jsem! No, ukážu. Není to nic moc, ale... kde jsme to skončili? Takže, rajčátka, máme rádi rajčátka, protože jsou zdravá, protože jsou schnilá, protože proto. Tak. To nevadí. Prosím vás. Tohle je bioodpad. Tohle je papír. Tohle je igelit. Všechno zvlášť. Jo? Já to říkám při každém streamu. Abyste co? Přátelé. Přídili odpad. Jinak zdravíme kamarádku Sledeta. Akorát nevím, jestli jsi v práci, jestli mám říkat co, sestři? Nebo doktorko? Ahoj. Manželka mi tady do toho chtěla trošku kecat. Tak. Ale máme maso naklepaný. Jseš doma... Vášnivá je to dopoledne ve dvou. Dělej, jak myslíš. Ale. Tak. Kouzlí. Tato miska je prázdná. Vidíte, nikde nic. Jo. Za chvilku v ní bude směs, kterou naplníme ty to maso. Jo. A já to zkusím udělat tak, že to opečem, ty měšce. Samozřejmě budu šít, jo. Budu šít. A... to byla taková znaková řeč, jenom tak mezi námi děvčaty, mezi námi a sledetem a kamarádkou, že, hele, já to zkusím nakrájet fakt na malý, fakt jako malý, jo, fakt jako, aby se nám to nerostlo, naopak, aby to chytlo, jo, tu správnou, aby to bylo jako všude, a nikde, neboli, jak by řekl, like se diví, teda, co to kecám, jak by řekl odborník, tohle jak se to říká, like se diví odborník jasné? Tak, hele, takhle, jo, rajčátka, samozřejmě někdo na to může vzít mixer, že jo, my mixer nemáme.
Nemyslím mixer jako mixer na šlání, myslím tím jako tyčový mixer, že si z toho udělat takovou sračku a tou sračkou to pak naplní. Ale my máme rádi, co? My máme rádi kousek. Tak, aby to tam prostě viděl, aby to bylo vidět, aby to udělal krásnou, jak se tomu říkám, mozaiku. Jo? Já jenom doufám, že mi to bude balit, protože jestli ne, tak to rozsekám a vyházím to z okna. Jo? Co jinak, jaká byla včera služba? My jsme viděli tu tvoji fotečku s těma nataženýma nožičkama a koukal si na Simpsonovi. To se dělá ve špitále? Tam paní máva jak na 1. mája bolí noha a... A ono... Všechno vím. Ne, žádný... Ne, ne, mikrolunku, ne. Mikrolunka, pouze na vouřev. I když je fakt, že v té mikrolunce to jako jde, jo. Neříkám, že ne. Všechno vím. Všecko zvu. Ty vole, ty mě to nebaví. Teda baví, ale... Tak. Samozřejmě rajčata musíte co? Osolit. Proč? Proč? Proto! Jo, ne? Tak ale rajčátka. Že já nevím, kolik toho mám udělat. Mámí, mámí. Moment. Ale už to bude, jo? Ty vole, dobře ty. Ty vole. Ty vole. Teď si úplně překvapil, jak bys to usolil. Tak dobrý, pak jako. Seš kej, vole. Pak. Vole, pak. Tak. Tak. Tak, ale už to bude, už ho tahám, ne? Tak, hele, rečátka máme. Tak, je, do prdele. Opět dáme tu sůl, víš co vy? Ale, sůl. To stačí, jo, nebudem to přehánět, máme slaný i maso a bla, bla, bla. Dáme kapačku. Taky něco píšu, abyš mu tam něco... takhle, rozumím. Taková jako interaction, jo, interakce, to je správný. Jak se jmenuje vůbec kamarádka, abych viděl, kdybych potřeboval, aby ti dal někdo tam pohlavek, tak abych viděl jako komu. Hračku, jo, tohle se asi řekne, vej. Když jsou tam nakreslený nůžky, tak to asi znamená, že to mám odřít. No, většinou. A kaký krát. Mě budou... Anička, jo. Sledat má doma nějakou kamarádku. Aničku. Koukej, nespím. Sani boty, že tam teďko vykládá. To jsem mu všechno naučil, já. Ne, moment. Ty vole, mě to nejde. Co to je za patent? Už se do toho lesa. Počkej. Normálně to uřízní, ne? Jsem to uříznul, ne? Akorát je tam ještě jako... už? Už ho tam. Žma, žma, žma. Aby nespadla smíky z žíle, jak to? Vy se lochtáte, že jo? Já to věděl. Hovada do kursu. Ne, abyste viděli. Sledec maká jako šroub. Teda, aspoň nám to tvrdí. Jo? Pracovník ve zdravotnictví, bílý kaloty, ne, roušku, ne. Jo? A minule mi poslala fotku ze záchodu, v kterém munduru musí chodit na záchod. Hele, je z toho takováhle sračka. Moment. Dáme tam tohle zelený. Kdo ví, co to je, napíše to, dostane diplom. Jo? Schválně, co to je? Ha? Ha? Dávám to na rajčata s mozzarellou. Schválně. Porodní asistentka, no nekeke. Ty vole, ono to nejde ven. Pomoc. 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 Fuj, já se
zase legare, než to proč jste se přišel, bych dostal infarkt. Mami. Porodní asistentka. Anička je porodní asistentka. Sledujete je jenom asistent. Tak, ne. Tak jo, papírek, dělitek. Tak, vy jste odborníci na první pomoc? No ještě, že jsi to dopsal, protože jsem to zrovna chtěl říct, že na tu poslední. Tak hele, je z toho. To je dobrý. Tak. Hele, já to fakt musím zkusit. Ty vole, ale vůbec se mi do toho nechce, jo? Nazdar, Hanzi. Hans mi tvrdí, že pořád jenom vařím. Že spím, vařím. Jdu se vykoupat, vařím. Jak se mu vysvětlit, že to je prostě život, vole, vařit se musí, ty vole. To je jako kdyby na co stavět barák, vole, že... Teď mi utekla myšlenka, ty vole. Takže, jdeme plnit. Tak, a teď bude ta pravá prdel. Teď nastane něco, u čeho se buď to strašně naseru, a nebo budu úplně spokojený. Tak, já si na to vyhrnu rukávy, připravím si řeznou nit. Je, tak nyní řezná. No, no, to urvalo se mi to, no. A jinak co děláte, jak se máte? Já se jenom uklidňuji, protože se toho strašně bojím. Tak já si připravím. Tak. Mladku, nechceš to jít zabalit? No, jdem na to. Tak. Už ho držím, mám ho v ruce. Tak, a jak se to dělá? No, prdele. Takhle. Hajzle. Ty hajzle. To bude prdel. Ty šmejde. A já jsem na to asi dal moc. Mami. Čau, Danny. Moment. Už ho držím, dusím ho tady, nedívejte se na chvilku. Je zasran. Už ho mám, já to dám trošku dolů, aby byly vidět ty. Jak to tady mám ready, jo? Ty vole, jak to mám zamotat, když to držím v ruce? Pouštím. Dělej ty hovaru, než se to rozlepí, dělej. Dělej ketene. Ty vole, co teď, zkusím to pomatat, moment, jo, je tam, ty svině, tak a teď už ten, ty svině, ale ono to pouští, nebo považ se, ty vole, nesar, mě blaženo, ne, nepadat. Nůžky. Nemám. Sestři, nůžky! Počkej. Dneska si uděláme takovýhle měšce. Jsou plněný červajčátka. Je tam sýl mozzarella, jako na směs jako na pizzu. Dělo to divně? Na pizzu? Zkusíme to opět. Pak to bude muset trošku dodusit. Ale ještě nevím, co tomu uděláme. Uvidíme, jo? Tak, hele, ten je hezký, že jo? A ještě otázka, ty vole, tady. Čekaj, já na to musím najít nějaký jako riff pořádný, jo? Což znají už je metaláci. Co pak?
Chceš pomáhat? Pojď. Pojď pomáhat. Pojď. Dělej, pojď motat. Kouká na mě. Kouká na mě, kouká na mě. Takhle. Takhle. Takhle a ty, hajde. Ty vole, už se mi to rozjíždí. Pruser, pruser! A dobrý, dobrý, dobrý. Já vždycky musím jako přidržet si ho. Víš, on by se mi jinak, by se mi jako zmenšil. Už ho držím, už ho mačkám. Jo, chce to trošku ho zmačknout. On trošku pustí šťávičku, jo. To je z těch rajčátek, ale to je dobře, to se dostane do toho masa, jo. Tak, už ho drží. Nepadej, ty vole, ne, ty vole, ty vole, proč jsem tak nemotorný? Proč? Proč jsem to zavinil já? Ne, to se musí pomačkat, aby z toho byla šťávička. A on se pak poblinká. Tak. Už mám dvou, bro. Tak, máme druhej. Jo. Hej, co děláš, vole? Magore? Nesar vlaženou nebo... Co to bylo? Něco mi někdo poslal. Nebo posral. Tak, ty vole, tady to je nějaký, hele, to je divný, to je divný, to se mně vůbec nelíbí tohle. Já si to tady trošku ještě jako, ono se mi to nějak jako zmrzlo. Nešer. Nešer mě važeno. Drž, ty vole, nešer, nešer. Tak. Tak. Ty vole, neser, říkám. Ne. Prosím tě, podrž mi ho. Podrž mi ho. Drž ho. Mačkej ho. Už ho drtím. Ne, mně si přijdeš. Hajzlejdin. Jichuji. Hej, vole, neser. Na, nedělej pičoviny. Tak. Ty vole, kde je ta nit? Hej, ztratil jsem koneček. Dobrý, že mám. Tak. Nepadej, debile. Debile, ketene. Moment, moment. Jaj. Vole, co je to tady za... Co je to tady za hrůstou máničku? Dobrý. Jen, co, poč, cože? Ale co vy tam děláte u toho, hernec? Zní to divně. Moment. Ale ještě dva a jdem na to pečení. Zlatíčko, co si k tomu dáme? Tato! Ester, co si k tomu dáme do bílého ke kaptýlu? Někdy, prdelí. Je, do prdele. Je, do prdele. Všechno vypadá. Jdeme ne. Tak. A to budete mít zabalený. Jo. Dobrý, přestaňte z toho padat furt. Tam buď. Miláčku, co si k tomu dáme za přílohu? Nějaký? Jaký? Hranolky třeba z brambor. Já jsem musela s hranolkama ještě. Tak jedno, tak udělej opečený brambory. Opečený brambory, kdo mu budou, jo? Na bytlu kubata. Tak, pozor. Ty vole, proč mi to furt kutálí sedu? Tak moment. Tak, takhle, takhle,
Takhle? Ne, to nechci. Já chci, aby to byl měšec. Takhle, takhle, takhle! Tak. Moment. Tak. Jen tady takhle to hovo, to hovo, to hele. Tak, ale prdel bude to popíkat, jo? Samozřejmě, když už to máme svázaný, tak uděláme ty měšce dokonalý, jo? Jo? Slovo dokonalý neexistuje, protože dokonalýho není na světě nic. Ne, to je... Šabochu, ale smrdí. Jo? Hele, tady to je průser, tady má... Co to je za závěs tady? Co to je za hrstou magičku? Ester! Ester, já mám díl! Ty kravo, ale... Počkej, tak to ne. Budu se nějak zaonačit. Ale tohle bude muset víc zavázat, pač tady je děura. Tady je děura jak dovrat. Ty velký pindastou. Ty svině. Svině. Kulatá. Svině je kulatá a místo je tu dost. Hej! Tak. Do prdele. Tak, přátelé. Měšce jsou takzvaně ready to work. Jinými slovy, my připravený k odestování. Já to trošku zmáčknu. Tak, hele, měšce jsou ready, jo? Vidíte to? Vidíte to všichni? Jo? Je jich pět. Ku podivu, je jich pět. Je to divný, přitom jsem měl jenom pět plátků. Jo? Tak, tím nám vzniká otázka, komu tady patří? Komu tady patří? Komu tady patří? Patří, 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 jenom mě? Tak, teď je borestujem a připravíme si pak bábeli, necháme to... Velestovat, necháme to jako dlouší trošku, aby to jako bylo dobré a pak si uděláme ty papory a koukneme si, jestli máme rozmarín, jo, můj oblíbený. A jdem na to. Tak, chyba v číslech není, protože, počkej, jaká chyba v číslech? Tak, hele, vyndám pánem. Pěknou opán. Tak, ano, přátelé, to je... S tím ochářem najít. Ne, to jsem byl já. I vokpánev, jo? Vokpánev mám rád, protože je kulatá a místa je tam dost. Země kulatá, věděla jsi to? Je hustý, viď? Takže, já to sklopím, aby bylo vidět, co se tady bude momentálně, jak si odehrávat. Takže, důležitá věc, když chcete něco opíkat. Volej! Volej! Běžím, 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 letím! Nejlepší je slunečnicovej, protože řepkovej smrdí a palmovej stojí za hovno. Tak, dáme si volej. Tak, zapneme si samozřejmě větrákovou, paní větrákovou, protože to tady bude co? Smrdí. Rožnem, hoří to. Teď se napojeme kávy, páč máme čas. Tak, ale máme to ready. Už se nemůžu dočkat, až to začne opíkat. Bude se to krásně prskat, bude to... Tak, tím pod ty dvě a... Na to je nejlepší věc, a to je poklice. Nejlépe skleněná, protože... skleněný poklice mají jednu výhodu. Budete se divit, ale je vidět dovnitř. Jo? Tak. Trošku nám tady zbylo směsi, jo, ale fakt jenom trošku. A to, že my tím posypeme ještě potom, až budou hotový ty stejky v té šťávě, tak to tím posypeme ještě. Dáme to do té šťávičky, on tam bude ten sůl, ty vajíčka, ta, bude takový jako kyselost, jo. Tak, bude to takový pikantnější, černitější. Čau, Andy! Ne, žádný holuby nevaříme. Ne, nevaříme, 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 děláme tohle. Tohle. Je to vepřový maso. Je to speciálně pláteček, udělaný jako měsíček, jo. Jsou tam rečetka, sýr a bazalka.
jo. A vypadá to hezky, že jo, v takovým měsíci, jako bude to klásný, až to bude popečený. A dáme tam máslo. Tak, tím jsem, jak si... ugrilovat úplně jednoduše. Normálně, když zahřeješ motor úplně na full duplex, takzvaně, no a vemeš potkaná, šlapneš na ní, aby ti nezdrhl motoru, no a položíš na motor. No a jedeš třeba po dálnici 100 km. Ty tak budeš luxovat teďka, ty jsi hodná. Jak chceš, mě to jedno. Si luxuj. A si luxuj, mě to jedno. Si ty nemůžeš vyluxovat. Chce vám to nebude vadit, když bude luxovat tady vedle. Tepeň hned. A kdybyste náhodou neslyšeli, co se tady děje, tak je to pak, že se zaluxuje. Jo, je hrozně milá. Nadále, děti. Chcete to vidět? Ne, to vidět, ne, prosím tě, nedělej to, ne, nechci. Tak, jak to vypadá? I to jde. Adios, amigos, pečte se. Tak, a my... Než se nám to tady začne krásně, jak si opékat, si předměci ty baboli. Chtěla pečený brambory, ne, opečený brambory. Vyberte tvar, můžou to být americký brambory, můžou to být plátky, kousky, hranolky, no ne, vole, tady, nebo hranolky, to se dělá v blbě, vole. Tak čup, bez si, jakou chcete tvar, jaký bude tvar? Šestihrany, vole, no jasně, hexagramy, hexa, jak se to jmenuje, hexatvar? Teď ho nevím, vole. Americký, hvězdičky, super, ty vole, srdíčka, jo, ty vole, byste fakt jako, Takže co? Hexagon. Vyvěj, nejsem blbej. Už se to tady peče. Tak. Tohle? Co to je? Čau, Bogo! Vítej! Moment, já si... Nejdřív si ho umyjeme, jo? Tak jaký tvar? Už jste to vymysleli? Pentagon. Výborně. Dobrý, tak já udělám normálně opečený bramory. I když jste se snažili, ale jako z nás se cení, ale já na to seru. Tak. Tohle potřebuji otočit. No počkej na mě, ti říkám, nebo dostaneš do... Takže, uděláme si brambory. Takže, brambor. Bambou. Takže co? Uděláme na nohy nebo kulatý nebo... Jo, děda je prvý. Ten vám zničil pračku. Ale já udělám ty americký. Nebo americký. Ty opečený americký. Protože máme ty, máme, ty vole, ty dělá, máme měšce a aby se to dalo hezky nazdobit na talíři, tak ať to dobře vypadá, jo. Takže uděláme amerikány, to není jako, že by to byly americký, ale jenom prostě ten tvar, jo. Potom ani potom, ty vole, kdo to má číst? Dobrý. Hele. Ah!
se nestalo. Nechci vidět o tom žádný záznamy. Tak. Ty vole, to bude bomba. To bude bomba. Sklopíme, aby jsme viděli. Nemám vercajt, sorry. Tak. Ty svině, kulatá. Tak. Pak tam dáme máslo, jo? Nejdřív to z prutka opečeme, opravdu, aby to bylo opečené, aby to nějak vypadalo. Pak tam dáme másličko a necháme to chvilku dodusit. No, pozná se to tak, že se do toho píchne vidličkou. Ne touhle, ale železnou vidličkou. Jo. Já si zatím nakrájím ty americano bramboro. Plit. Jo. Jo, protože nikdy nevím, kde se mi to válí. Ty vole, to je ale ty vole bambu. Ty vole, ale to je fakt jako nesar, ty vole. Dáme tam, připravíme si máslo za chvilku. Jo, hlavně se to nesmí spálit. Kdybyste to náhodou někdo spálil, což se může stát, stačí říct, podívejte se na tu nádheru. Jo, to takhle funguje. Ty vole, ten už by zpíval, než krájel! Mamička, musím pás. Tak, ale máme to. Tak, posolíme, nebudem to pepřit, to je pí. Tak, nazdar DJ. DJ je tady, pan, co vyhrál GTA. Pánáčku, povídej, už si hrál GTA, nebo B, ne, moment, poplach, musím, chce se mi, prosím vás, větej za chud. Ne, musím tady pálit. Já si tak do voka. Pojď, ukaž se. Jo, ty jsi krásná, no ty jsi taky pejšan dám, no jo, pojď si kuličko jedna, blablabla. Juuu, ty vole, ale voní to. Ne. No, to bude krásný, to bude krásný. Ty vole, jako, Peťo. Jako kdyby vás někoho zajímalo, jak vymýšlím tyhle ty kraviny, ty recepty. Všechno to je tak cirka 10 minut předtím, než začnem vařit. Máslo! To je jasný. Máslo! Nemá co hrneš! Ani. Naštěstí jsou tu dvě, kdybych náhodou potřeboval víc. Který to je tenhle? Máme ržuto. Čato. Brambory jsem jenom umyl. Neloupal nic. Šlupka, jsem dodal tu vnějnou chuť. Jo, byste věděli. Tak. Jo, vidíš, Hanzi, tady ti někdo poradí. Někdo bude dělat chytrýho jenom. Někdo poradí. Tak hele, rozpustíme máslo, švihneme na to brambory, začneme opíkat brambory. Mezi tím se nám dodusí tohle. Samozřejmě, že to zaluju, ale mezi tím musíme popít. Aby to bylo nejenom pom pom, ale pip pip pip. Jsem se nadej něčeho, co jsem absolutně dojít nechtěl. Tak, přátelé. Tady se nám to krásně pomalu a jistě opeklo. Protože nechci dostat peka. Vám patří. Samozřejmě se hned vysvětlí Aničce, co je PK, nebo jaký je rozdíl mezi CK a PK. Hele, ten sejra se nám tam začíná do toho srát. Takže,
Vítej, spadej si, jestli to teda aspoň čtu dobře. Čekat, je tam voda? Je tam voda, proto neváhejte objednávit těch brambory bez vody. Tak, tady si necháme, ty vole, co to je, co kdo to tam dal? Ne, tam byla taková nema, bylo. Taky rozdržen, na stračky. Tak, hop, toužím. Tak, připravíme si vodu. Kdo neví, k čemu je dobrá voda, tak je to životodárná tekutina. Ne, teď si dělám prdel. A tohle už se mi přestává líbit. Nebo takhle, začíná se mi to líbit, protože to začíná šíleně vonět. Tady to, jak se tady připejká na tom, jo. Nebojte se nic. To je prostě to, co tam mít nechcete, jo. Ty to sluníme. Vydáme to. Protože ten sejra, který nám tam vytek, se nám teď začínal chytat, jo. Nebojte se nic, vůbec to nepálí. Hovado. Tak. Ne. Ne. A my jsme řekli ne. My to uděláme jinak. Já to tu až kusím sundat. Jo, tady ten sejra, který se tam jakoby přichyt, jo. Protože nechci přijít o tu chuť s tím pánové. Jo. Jo, jenom ten sejra dáme do kelu, neboli do hajzlu. Tak. Podívejte se na tu nádheru, jo. Like se diví a odborník žasne. Teď tam nalejem tu vodu a aby to mělo tu chuť. Můžeme to okouřit. Můžeme si ho i klidně zahustit, ale až později. Je z vás, kteří chtějí tvůj televizní medailu. Není voda. Ale tak máme tady nouzovku. Tak, tyhle, to přeci. Dobře já. Podívej brambory, hop. Se to opejká. Tak, tohle je sedusí, jo? To máme ready. Tak, co je tam dál? Žádný rům, vzduchu, cigarety, jasně, no. Zahodíme se sám, že jsme se vykoupit vám cigaret, anebo jde a. Víte, musíme spočítat pět cigaret a, výborně. Serete mě, když mluvíte o cigára, protože bych kouře! Nedělejte to! Mám, chybí mi dehet! Oho! Kdy jsi? Heh. Mám to, co to mi tady padá. Tak, teď si nepečem ty bambulky. Zaustíme si pak tu šťávičku. Ať se to dodusí, ale tyhle ono to asi bude hotový. Ty vole, já vůbec nechci sejčkovat. Ale podle mě to je hotový. No. To poznáte podle toho, že na to maknete, ale je to měkký. Já vím, že by někteří máte rádi tvrdý, ale tohle musíme měkký, jo. Bez toho ani rádi, jo. Tak, já se na to podívám blízka, nebo možná jakoby přímo až zevnitř. Takzvaný ne kontinentál, ale inter... Ty vole, to je hotový. Sedí klouzat, ty vole, víc, je to úplně hotový. Výhodou toho je, že se tohle jenom zahustí, nemusí se dochutovat, jo? Maximálně jednou za 10 let, teda, co to pětá, maximálně to víc. Takže, tomu je dobrá. Tohle, tomuhle, prosím vás, tomuhle nástroji se říká kochleární implantát, jo? Neboli metlička, jo? A je vlastně, my jsou tady ty doktoři, co to bude.
jenom zaustíme. Neserte se doma s jížkou, jo? Tohle prostě ty hotové jížky, to je poklad pro kuchaře, poklad. Nebo kdo máte hotovou jížku, ale srát, tu se sní teda fakt jako teď nechtěl. Hele, normálně a je to zauštěný, jo? Jenom tak lehce, jo? To má být šťávička, to nemá být vomáčka, jo? Pak uvidíte, jak to bude skvěle vypadat na tom talíři, až sundám tu, tu nit. A rozkrojím to na půl, jo? Nejsou. Samozřejmě musíte složit tu, jak se to jmenuje? Hipokratovací saha, nebo? Jak se to jmenuje? To není hipokratované, to je... jak je ta přísaha, ty doktoři, že musí lhát, že budou... že nebudou to dělat jenom pro prachy. Ale dáme si máslo do té šťávy. Protože chuť másla nenahradíte, i kdybyste se zesrali. Jo? Tak vidíte, jak se mi to tady krásně všechno dělá. Krásně si to všechno dusí, peče, popejka, kafe mi stydne. A dal bych si cigáru, ty opak. Miláčku, nechci tě tady nic dát. Ne, nechci vás. Tak. Jak jste na tom? Hipokratová? Počkej, tak je to Hipokratova přísaha, jo? Do prdele, já jsem se jí tam jen, jo? Pak, že nic neznám, jo? Já tady ještě neček, jo? Ty vole, co máme na spadu misku? Tak. Škoda, že Twitch nepřenáší i vůni díky bohu. Protože si představ, že někdo streamuje a najednou si žijí. A teď prostě... Jo. To bys asi nechtěl. Ne? Ale ty brambory budou asi... to nevidět. No, hovno, ještě ne. Tak. Dobrá, víš, kolik je tam moc na tu pánu? Papír už necháme bejt, máme tady o tou utěrku, aby jsme si utírali pracky. Že? Tak, přátelé, kamarádi, DJ, co děláš, Andy, co děláš, Danny, co děláte? Jak to, že nejste ve škole v práci? Je pátek. Bude 11 hodin. Co děláte, ha? Tady jste práci, ve škole, a? Planety doma se slečnou Aničkou, řeší lékařské záležitosti, myslím, že říká něco o gynekologii, nevím. A. Chceš práci, aby jo? DJ je doma. Copak DJ, nemocnej, aha. Nebo hraješ komedii, aby si prodloužil víkend, co ty kluku jeden ušatej? Přiznej se! Hele, jdeme chutnat. No? Ahoj, mamu! Těbu! Jak pak se máš? Tak to dopadlo včera. Chce to sůl? Ale my s tím vypícháme. Musím jako... Máme tam trochu soli. A jak jsem slíbil, nasypu ten sýr s těma rečetama ještě do té šťávy, jo? Momo, aby si viděla, co se tady děje, dělám měšce. Vepřový měšce s mozzarellou, s rečety a bazalkou a tak dále. No to byl? Exemplarino, děkujeme za follow! Je. Samozřejmě, protože polská sanční sůl je levná. A jak jsem řekl... Co pak, Miláčku, už máš hlad? Nemáš hlad. Už se to tady rýsuje. Já tu. Tady mám pro tebe dobrotu. Teď. Pálí to. Tak. Koukej. Co ty na to?
Dám do toho ještě ten sýr s těma rajčátama, aby to chytlo tu chutí šťávy. Roger? Tak to pojď ochutnat. Pojď! Pochutnej to! Použij to, že už to udala! Rezet taky! Halouku! Sere na mě. A hej, to tam na chyba, jo? On půjde, he? To mi totiž bylo, tím jsme plnili ty měšce, jo? A tohle nám dodá, protože to slaný, bazalka a rajčátka, tak to dodá takový ten sex appeal, jo, tý šťávě. Jo, ono se tam rozpustí ten sýr, rozpustí se tam i ten sýr a ty rajčata tomu dodají takový ten, jak se tomu říká, takový ten, tu pikantnost, jo, úplně to tam jako narve. Ty vole, ale ty vole, pořád je to málo, ne, není to málo slaný, ty vole, já bych to nechal lehce vydusit, pak zase, jo, jako na každý vaření, udělám jednu porcičku na dami, abyste viděli, jak to má vypadat, jo, tak, nechce se ti vařit, no, vypadá to libově, a až to bude nadaný, to bude úplně piccolo, teda co, co jsem to řekl, piccolo, co jsem Prdele, jak se řekne, italský. Je to peperoncino, jo, protože jsou tam ty rajčata. Je to jakoby a la caprese. A potřebuji tam. Nanáčku budeš papat za chvilku, jo? Jsi ještě připravená? Pojď to ochutnat! Ať to jde ochutnat! Řekněte jí něco, ať to nemohu, máš to jí pochutnout. Na mikrolonka mi ruší signál, nevadí ti to? Pojď to pochutnout. Pojď to pochutnout, pochutnout! Jdu přemlouvat. Ester, pojď to pochutnout, Ester! Ester! Halomek. Přitom dřív jako chutnala, jo. Vždycky přišla, ochutnala a řekla, no výborný. Ty vole, něco mi nám chybí. Myslím. Brambory, všude samý brambory. takže, já to jdeme nadat. No, ale jenom kafe se tam ohřívalo, ty Edo, mikrovlnce. Jenom kafe. Protože to trošku vystydlo. Meine Dame liebe tam. A já mám kafe pořád teplé. Tím nechci nic naznačit, ale... A rozumíš. Jo? Tak. Já myslím, že už bychom na to jít mohli. Co vy na to? Kdo to chce vidět? Ne, nedívám se. Ne, nezvedejte všichni ruce. Na stejné vlnové délce a pak se z toho šťouráte prdelce. Tak, tohle pryč, nechat moje oblíbená niť. Tak, hele, jak to vypadá? Na oma. Tyhle ty brambory by ale chtěly ještě chvilku. Jo, nepadat, zůstaň tam. Tak. Koukneme se na ty závitky. Koukáme, uděláme chucenzí. Jestli se to trošku proložilo. Chtěl by to pepř? Sol je všude dost. Jo tak, ty svíně, ty mě máš, jo? Trošku pepře, ať se vzrce.
Kde mám verčajk? Very nice. Hele, je to hustý jako svině, to za prvý. Ale nám to nevadí, já jsem to udělal schválně, protože může být normální šťávička, aby se to teklo, aby to bylo. Ale já jsem to chtěl schválně hustý, protože já mám rád, když přelíváš tu momáčku na to, tak ono to tam jako drží, jo. Ono to tam jako vypadá. Ten pět je jedno. Ty vole. Já vám říkám, že ty si užerou prsty, jako vždycky. Táto, to je úplně, to je tak skvělý. Protože, jak bych řekl, proč ti ho olizuje? Jo, počkej. Jo, druhý monitor, promiň, teď jsem to trošku zasek. Proč ti ho olizuje, ty vole, nevím, asi má hlad? Vidí maso, vidí jídlo. Ty vole. Mám hariky. Ty vole, fakt je to dobrý, hele. Ale fakt jo. Ten si dám a ty rajčata tomu dodali ten pravý šmak. Jo? Co ty brambory do prkele, to se to tady furt to. Ty vole. Já myslím, že budou dobrý, ale. Babulka. Jo. Kovávo. Huchky. Výborný. Tak, přátelé. Vypínám kamno. Kamna. Budeme potřebovat trochu místa. A jdeme na to. Nadáme to, abyste viděli, jak to má vypadat. Nebo jak by to mohlo vypadat. Ne, jako že to děláme já dobře, jo. Potom ani potom. Tak. Kde mám ten talíř? Tady. Vím, ne, jsem se tam dala sám. Tak, jdeme nandavat, tohle vypneme, protože tohle už se dusí až na můj vkus enormně dlouho. Takže dáme si nejdřív, není to tam vidět? Ne. Já vám pak ukážu, to tady je talíř, tak já to zvednu, aby to nebylo vidět. Tak, takové překvápko, budete čumě, budete vrbuli. Jak já si představuju, aby to prostě vypadalo, jo? Na to, aby se to nejenom že to je dobrý, chutná to, aby to taky vypadalo, protože první kdo? Já. Ne, oči. Jo? Ty vole, ty svině, horka. Uděláme to takhle. Ne, takhle. Ty vole, neser, neser děvla, že no? Ty si ho prostě vemeš a hotovo. Prej ho nemá ráda, ty si ho prostě rozbereš a hotovo. Tak. To jsem dal ten papír, to jsem byl já. Sorry man. I am stupid man. Sorry. That's my bad. Dáme do hajzlu. A teď musíme rozmotat tu niť. Jak to udělám? No, to bych doprdele věděl. Použijeme, nebo půjčíme si na to nožík, jo? Za 3 minutky, za 2 minutky to bude, jo? Já si ho tady vyndám. Rozmotám. Ty vole, nebo že bych ho ani nekrájel toho hajzla. Já ho chci rozkrojit. Držte palce! Kdo nedrží palce, je smrdutý skunk. Kurva. Záchod. Ty vole, sestří nůžky. Potřebuji asistenci. Ty vole, který kretén tam namotal tolik tý nítě? Mám červy! Dobrý. Ty vole, nesmí to rupnout, jo? Pak by to stálo za hovno. Prosím tě, můžeš pustit tu niť? Děkuju. Fakt jako, ty vole, neser mě blaženo. Dělej. Všichni jsou nedočkaví, ty vole, hladoví. Dělej, cunej tu niť! Ha? Okay. Vole, tady je něco špatně. A já to nejsem, nebo jo? Ty píčo, co to je? Ty vole, už bude konec? Kde je ta niť? Já mám červy.
jo? Teď se potřebuji tady v klidu vysvrknout, protože jsem to tak nervózní, tak nervózní. Tak. Pozdě, sestři, jo? Ten nástup na ten sál musí být trošku rychlejší, jo? Tohle je pozdě a tohle prostě nemá obdoby, jo? Takže zajděte si za primářem pro výpověď, jo? Sestři. Já bych byl rožná, kurva. Tak. Já ho rozkrojím. I když se mi nechce, protože to vypadá exkluzivo mente per favore do prdele, ale... Já ho rozkrojím. Budu svině. Jemně mě humní. Ty krásný. Klik, nerozčulte se, nezrušujte se. Vememe si na to žíce. Všimněte, jak jsem zdůraznil tu žíci. Jo, pekelně se soustředím. Samozřejmě. Laik se diví a odborník žasné, jo. Samozřejmě, není všem dům konec. Protože my jsme vybavení, jo. A to tak, že jsme tak vybavení, a jsme z toho sami překvapení, jak jsme vybavení. Já hrozně milý. Má rád děti. No. Budete srát maky v kostkách, až to uvidíte. Protože Peťa se s tím sere tak, jak by se s tím nikdy nesral. Peťa taná, nejdá taná. Tadí, dalí, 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 dalí. Už machruju, protože je po všem. Potřebuju nějaký pěkný kousek, pěkný, vole, pěkný kousek rukolí. Rukolí. Tohle mi tady ale sere, protože mě to tam sere, protože to dáme vedle. Tak, já mám hotovo. Přátelé, kamarádi, při nejhorším my vám ty medaile přivezeme. Je, padá mi to. Hele, tak co, dobrý ne. Vidíte to? Je to vidět? Já bych to zvedl vejš, ale bojím se, že to bude zase. Světlo, prosím. Co vy na to? Svazácí. Co? Dobrý ne. Dotazy? Ptejte se! Chtějte vidět víc? Jo, měšeček! Jsou tam ty rajčátka, ta mozzarella, tarela a sůl, bazalka, šťávička na másle, trochu toho síra, těch ingrediencí do omáčky, opět mramory na másle a adios amigos. Pak už se jenom cpeme, dobrý ne, to. Co by na to? Proč je tam to zelený? No comment. To je na ozdobu, je to rukola, rukola je tam a... A rukola a... mladý červený mangold, tento červený. Tady ty listy, to jsou špenátový čerstvý, jo? A listy červené řepy, to je to červený. Jo? Tak. No jenom abyste věděli, co je to zelený, kdo se ptal, jo? Tak co mi na to, dobrý? Kladete, půjď sem Aničku, ať nám poví, co si tě líbilo, nelíbilo, co? Jelej, veď si, jelej, půjď sem. No čekám na ký ovocený, hernajs. Kde se tady sím sere? Počkej, jak dlouho? Hodinu, do prdele. Tak co? My máme Aničku, Aničko, pište!
Nevím, co ti na to říct. Takže, to je v pohodě, já jsem taky vlhkej, ale já jsem se polil. Takže, jak jsem řekl, tímto, v oběd! Všechno vůbec se poslouchá. Miláčku! Zlato, pojď se najít. Pojď to mi studený. Madonna mia. Hadaraj. Já vám děkuji, že jste tu byli. Mějte se krásně. Zkoušejte vašte. Já jdu baštit s mojí ženou. Takže. Kdo tu byl? Všem děkuju. Hlavně sobě. Možná, že byl výborný. Ale ne, zkuste to. Recepty jsou na YouTube. Dole dál follow. Dole pod streamem. Ne, nahoře. A mě follow, sledovat, zazvonit na zvoneček, jinak mám lepší oznámení. Jo? A všechny pořady jsou na YouTube, to je pod streamem. Přijďte se na Discord, ale nic nepřijdete. Případní dotazy. Peťo, mě co mám dělat, vole, jsem zapomněl na tohle. Ne, hrnice. Jo? Neváhejte, pište. Na naší známou adresu Jindřiška 16 třídničky 53. To je totiž jediná adresa, kterou si pamatuju. Protože nám furt tlouky do hlavy odmala. Jo? Tak. Děkujem. Necháme si určitě chutnat. Co dodat? Mějte se krásně. Kdo jde obě dva dobrou chuť? Kdo ne, tak... Ne dobrou chuť, nevím. Já jdu teď na cigáru. A za to můžete vy. Kdybyste to tady nestmavolej, tak mě nenapadne, že mi chybí dehet. Just. A jak jsem řekl. Holom či jední, že jo? Tak. Jinak. Dneska nevím, jak to bude večer nebo odpoledne. Nevím. Protože zítra stáváme brzo. Jedeme HDčkem, čili hromadnou dopravou. Jedeme do Prahy. Máme jílu sraz. Máme sraz s Bárou, Stevem, možná i Sunny of Beach, jestli jsem to řekl dobře. A možná tam bude i Jose, kdo z vás je zná. Jsou to všechno streameři. Bude tam i Jirka Skabon, což je můj třetí top donator, což je můj moderátor zde i na Discordu. A nevím ještě, jestli to odstreamuju. Jo, uvidíme, jak jsem na tom s datama. Nevím, jestli tam mají Wi-Fi, uvidíme. Jo, kdyby ne, tak natočíme nějaký videjko a hodíme to pak jako premiéru. Je na co se těšit? Nevím. Jako, já je tam spouknu jak svíčku, opač jdeme ještě na bowling. Takže já si myslím, že je tam jako spouknu jako svíčku, jo, takže budu asi čumět. Protože jsem bývalý mistr. Jsem bývalý, více mistr v Evropě v hraní bowlingu. Nebo v raní bowlingu, oni tomu říkali vrhy koulí, jo, ale uvidíme, jo, buď to odstreamuju, nebo prostě natočíme jenom nějaký videa, nějaký úseky a pak to tady hodíme jako premiér. Tak, jsem dost kecalný, já jdu na to cigáro, ale mějte se krásně, skládejte básně, případný reakce pozdější na Discord. Na Discord, tam dole, obrázek, kliknu, připojit se. Sledet vás tam hned přivítá, protože je tady pořád. Že jo? Ne? Čau maličkej.
Jo, to je můj totiž ještě z dob, kdy jsem ještě byl jako v tom, jak se to tam jmenuje, to jsme pašovali alkohol do Ameriky, jo, jsme tam ještě v těch 60. letech pašovali, tak to byl velice výnosný biznes, jo, a bez klobouku boss a natlouk jsem si nos, jo. Ne, hele, myslím, mějte se, díkou, že jste tu byli, a adios, a nezapomeňte to sledovat.